dělá? Tomu načiskali, aby mu tam byla schopná hodit. No, ne naštvaná. To není vidět. Ale prosím tě, buď ticha. Točíme. Co? Co? Ale zatím je to nezáživný. Zkusíme koupel. Jakou koupel? Hele, Maru, koupej, tam bude. Veverka, vidíš Veverku? Ne! No, zlou, ne! Je to tak každý den, už to není zábavný. Ty chceš do hajzlu. Tak do hajzlu, jo, nebo do hajzlu? Aspoň mi tady nech ten suchý ručník, ať se mám pak čilul. Prosím tě, pryč. Až... Samueli, ti dám aspoň. Stoj! Já ti dám, stoj, nech mě. Ne, to Hlavně ne teplou. ne.